Pokud chcete být šťastní, tak se řiďte tímhle pravidlem. Užívat si, vydělávat balík, denně souložit. Kolik. Pojď a vele, na tři. Ale ty víkinu pováru. Chceš vrah nebo ne? Chceš vidět tátu? No. A koukej, to je stres tohle. Tohle je od Mario. Jo, vypadá jako od Mario, no. Jo, jo. Hele, chceš udělat vajíčka? To musíš rozdělit, my nemáme vajíčka. Tak mám skočit to, pro vajíčko do obchodu? Se. Jo? Tak já skočím do obchodu pro vajíčka, jo? Vyhraju to. Chcete? A jo, to jsem nebyla já. Heaven, nice. Heaven last, heaven. Okay. To ne auto, no. Jo! To je super, můžu vidět, oh. Ne, ty vole. Lid. Chceš něco vidět, Vazi? Já to chci vidět, no. Pojď, Marek. Jo. Nedostal flash, ale nevím, legenda. Před jednoho megalolešiho vidím, ty k***e, vyprma manvi. Neskořím tady, ne? Před B, možná je komfort, ale... Actually true. Hohoho, jdu pro už je dole, ještě jeden tady. 18 hápek. Nebudem se o tom bavit vůbec. Kámo, já ji švihnu jak... Okej. Ahoj. Já nemůžu chodit, já jsem stakla, já nemůžu chodit. Jste bratra stak! Jak jsem zůstal, Marve? Přes ventu, ne. Hej, Kelvine? Ano? Chudná ti kyselý okurek s Nutellou? Kámo, tak to máš covida, jestli tohle žereš. Ne, mě to píšou v chatu lidi, jakože je to dobrý. Tak jsou nemocný. No, jsem to říkal. A nebo jsou těhotný. Nepíše to někdo třeba Terka? No, píš... Jak zmizel! Jaký manuální práce si dělal, Davíku? A ne, co spal do řetě z kola? Před mapy je 20 a 18 hned u sebe, jsou tam jakoby hodně těch věcí, no, je tam. No vidíš do piči, nevíš, jak to dělá, no, ty debile. No a nalepo, fricke. Jsi totálně fricke, drž***. Dobré, jdu se, dobrý, no vidíš, vole. Tři dny, co děláš, Maro, nezapnul tam ten pomat, ten k***e, ne? To je debil. A on jde bokem, že jo, on jde přesně do toho pole. Tak ho nebouri ho. Já ho nabourám trošku. Nebo ho převrať. No ne, já on mi minul. Uni! Jo, narovnal se ho pryč! Jo, určitě dobře! Jo, jo! To tak jednoduše, vole. Dobrý, už vydělávám prachy, hoši. Pomoc! On je unes! Pomoc, on je unes! Pomoc! Zimlý k***, vole. Tak doufám, že to dělám dobře, jinak bych ztratil hodně času. Marve! Děláš k***, doslova ukrad! To je taková svině! To je takovej! On mi to rád je ukrad! Pojď dobe! Ne, to není na prso! A to by nebylo vidět, kámo, stejně na tom, když tam máte ty blbosti. Let's go. Srdíčko! Robe, srdíčko! Robe, kde je srdíčko? Srdíčko mi tam chybí, teď jsem smutnej. Chat, co když? Chat, co když? Co když je voda jedovatá a trvá vodě zhruba třeba průměrně 80 let, než vás zabije, ten jed, co je v ní. Co když je voda jedovatá, akorát to působí dlouho na tělo a zemřete po 80 letech pití vody. Nepijte vodu, podle mě jedovatá. Ano? Dobrý den, česká policie. Prosím vás, my jsme si všimli, že vy prý okradáte malé děti a utrácíte to za hvězdičky do CSGO. To je čistá pravda. To byla tak... Davíku, ne! Davíku, ne! Davíku, prosím, ne, kámo, ne! Děkuju. Kámo, nehledejš tam něco jinýho. Dejme, já ne! Vzal, já jsem vzal random banán, podal jsem jít ona. Je mi tady tak malý! A já... Kámo, proč bys to dělal, tohle?
prostě, já vám můžu hej, chat. Pustím málo, malinký ukázek, malinkou ukázku, jo, jenom. Pení oči, viděl jsem jen anděla, anděla, to mě měnil v démona. Ach jo. Princesnička hravá, dělá jak je svatá, dává si tě do sbírek, ale ha, pro kolik dalších borců si tě motá, to ti už neřekne, ha. Ale já tě prochou, smrdíš tam, kde tečou prachy, řekni mi, ví to tvoje mamka taky, ta kvůli, který si brečila, žičou pustila, páště nechtěla. Dobrý, chat. Tady finanční úřad pro Olomoucký kraj, mám tady nějakou pohledávku na vás nezaplacenou. No, a jako se jedná? No, nemáme od vás podaný daňový přiznání pro tento rok. No, ale my jsme podávali daňový přiznání. Tam musí být nějaká chyba, protože vám tady vzniká dluh. No, to my jsme podávali hnedka mám pocit v březnu. No, já tady teďkom koukám do tabulek a mám vás tady. A nemáte podané daňové přiznání a už vám tady vzniká dluh ohledně toho. Tak by bylo dobrý, kdybyste se skontaktoval s vaší paní účetní. A třeba mi polivl a začal mi dopisovat na Messengeru tý... Halo. No, halo, dělá to cink cink. Už jsem to položil. Mohl si za souložit. Toto hraješ, Mario. No, nevím, co moc, jako nevím, jak to dělá, ale jsem to, ale... Ale jako vy... To taky si řekl, někdo mi volá, ty vole, ale táta mi volá. Tak si pak nevím, že má rád, ty vole, chudák. Má tvoje frajerka dobrou ric? Myslíš Davela? Hej, Davel občas dřepuje, takže to je jako je jako dobrá. Jako to jo, to jako ne. Hele, nemůžu si na to stěžovat. Jako Davel nemá špatnou. Jako kdyby se kdyby vytali kluci takový ten šefskovský metr. Jak jsem říkal, Krejčovský, ano. Kdyby kluci vytali Krejčovský metr na měření pipíku, tak ten bych tady někdy možná našel, ale metr, kterým oni to ne. Já třeba vždycky, když potřebuju něco změnit, tak si objednám 40 cm kebab a měřím to tím. Marve Bedna, no jo, čet, no jo, já už na tom pracuju, prosím vás. Oh, hi Mark. Pič, dal ti na vaťa, to bylo vyndej, to možný, vole. Tak máš na to dělá? Kamo, já bych chtěl zasouložit Němku, jenom proto, abych si šel ŠNELA! ŠNELA PITÉ JÁ! Chris Gordia si skute ŠNELA! Kokorysi, já ti ani nepoděkuju za 2 kila, kámo, ne k***seš. Aligátor. Jo, orká. Že minuter se Subwars, I mean why not, ale tady kupujeme, jak mají malý psa.